Pavel Schiller a vítám vás v ASN+. Jsme vývojový partner pro elektroniku, firmware a komunikující aplikace. Co to znamená? Znamená to, že si nás najímají firmy, kterým poskytujeme naše know-how, zkušenosti a drive posunout jejich projekty dopředu. Díky tomu jim často pomáháme získat konkurenční výhodu na trhu. Jsem Filip Němec a jsem majitelem firmy Jeftron. Dodáváme do celého světa chytrou elektroniku pro airsoftový sport. Vyzkoušel jsem již 2 firmy, které nezvládly vývoj hardwareu a softwaru a až ASN Plus mě pomohli to dokončit. Jmenuji se František a v ASN Plus pracuji jako Key Account Manager. Starám se o spokojenost našich klíčových zákazníků a průběh jejich projektů. Za posledních pár let jsme prošli několika náročnými situacemi na trhu, jako je COVID, součásková krize, válka na Ukrajině a podobné. A i přes tyto výzvy se nám daří dále růst. ASN Plus is very similar to our own company. Quite small, but very agile, very focused, a lot of highly competent people. And I think that combination makes it a very powerful team. And I think that's what keeps us very much ahead of everybody else by sharing this responsibility for some of the key technologies that we implement in our projects. And I think that's what's the best about the partnership with ASN Plus. Pro vývoj softwaru využíváme zpravidla nástroje podle zvolené platformy, mezi které nejčastěji patří STM, Nordic, Silicon Labs nebo Atmel. A pro vývoj hardware využíváme zpravidla Altium Designer. We started working with ASN Plus almost 4 years ago, I think. And that was, to be honest, one of the best decisions that we've made as a company.